Tak já jsem vlastně společně s Jiřím Hrbkem napsala do dějin Česka ty raninovověké pasáže a my jsme to záměrně nazvali raninovověk mezi kontinuitou a diskontinuitou, protože tím jsme v podstatě narazili na jeden klíčový problém. A to je ta skutečnost, že dějiny 16., 17., 18. století se v podstatě v tom českém myšlení rozpadají na dvě epochy, na dobu předbělohorskou a na dobu pobělohorskou. A my jsme se tomu trošku chtěli vyhnout, protože nám to dělení vlastně připadalo umělé. Takže v těch čtyřech podkapitolách, které tam máme, sice občas ten termín pobělohorská, předbělohorská používáme, ale spíše nám jde o takový ten záběr, jak si v dlouhém trvání, v dlouhém vývoji, vlastně tedy od konce středověku až tedy po zrod moderní doby. A máme tam tedy vlastně kapitoly náboženský vývoj, ekonomický potenciál, máme tam kapitolu o válce a armádě a máme tam taky kapitolu o obrazu sebe sama, o obrazu druhého, o obrazu světa v myšlení raninovověké společnosti. Nemáme tam kapitolu třeba o umění, ale do velké míry ji vlastně kompenzují ilustrace, které mají takové poměrně jaksi rozvinuté popisy a tím vlastně i pokrýváme tuhletu oblast vývoje společnosti. Pokud jde o obsah těch jednotlivých kapitol, tak já si myslím, že asi není nutné vysvětlovat, čím je pro dějiny důležitá ekonomika nebo náboženství, zejména v tom starším období. Válka a armáda, což je kapitola, kterou jsem psala já, tak ta samozřejmě je docela zásadní z hlediska toho, že jsme v období, kdy se konstituuje raninovověký stát, kdy vlastně válka se stává jedním z klíčových fenoménů, který charakterizuje celé to období 16., 17., 18. století. A armáda v podstatě je jednou z klíčových institucí důležitých pro to, aby raninovověký stát fungoval. No a pak je tam vlastně ta poslední kapitola, kterou jsem taky psala já, to je obraz sebe, obraz druhého, obraz světa. A to je vlastně o vytváření určitých autostereotypů, heterostereotypů, o tom, jakým způsobem se vlastně vyvíjí, proměňuje, vytváří způsob, jakým obyvatelé českých zemí v raném novověku vnímali sebe sama, jakým vnímali vlastně jinakost těch lidí žijících za hranicemi, ať už českých zemí nebo habsburské monarchie. A snad se podařilo vlastně i prostřednictvím toho nějakého sebedefinování nebo definování druhých pokrýt vlastně i to, jak se měnil myšlenkový svět lidí téhleté doby. Samozřejmě pokud se jedná o nějakého to zasazení těch pasáží, které napsal Jirka Hrbek, on psal ekonomiku a náboženský vývoj a těch pasáží, které jsem právě zmínila, které jsem psala já do celého toho kontextu té knihy, tak tady je asi dobré, aby čtenář se nějak psychicky připravil na to, že tu knihu psal velmi široký tým autorů, v podstatě velmi široký i z toho a velmi pestrý a různorodý, i z hlediska třeba jenom svého generačního vymezení. Opravdu od vlastně mladých historiků přes ten střední věk až tedy po doajeny našeho oboru. A výsledkem je, já si myslím, taková docela zajímavá koláž, protože jsou to dějiny Česka, které tady ještě nebyly. Jsou to dějiny Česka, kde se vlastně setkávají někdy i hodně subjektivní pohledy na ty jednotlivé historické epochy, na to, jak je uchopit, na to, jak s nimi zacházet. Takže čtenář někdy může mít pocit, že čte spíše eseistické úvahy, než že by četl nějaký strohý faktografický přehled, ale možná právě tím bude ta naše společná knížka zajímavá, možná právě tím bude užitečná, že přiměje čtenáře k nějakému většímu uvažování, přemýšlení o tom, jestli vlastně třeba jeho dosavadní pohled na český středověk, raný novověk nebo i na moderní dějiny, jestli vlastně odpovídal tomu, co si dnes myslí historici a nakolik ho třeba to, co si myslí historici, může ovlivnit a může inspirovat jeho dalším pohledu na české dějiny.